jsem rád, že jsme to odehráli, protože tyhle ty dva zápasy nám jako dost ukázaly. I jakoby z hlediska třeba té přípravy nějaký základní jedenáctky třeba do té přípravy, kde máme asi nějaké omezení v tom, že máme vlastně tři karty, nebo tři hráči mají karty. Takže dneska jakoby ta první půlka se nebyla nic moc, když to řeknu, protože soupeř z bloku sformovaný a nám jako, nevím, jestli je tím terénem třeba, ale jakoby prostě hrajeme pomalu, hrajeme staticky bych řekl a k tomu přidáme nějaké chyby prostě individuální, které znamenají okamžitý break soupeře. Takže vlastně, když to vezmu tato první půli, tak co si soupeř vytvořil, jak měl z našich chyb a my jsme si vytvořili de facto skoro nic, jakoby, když to řeknu. Takže to určitě spokojenost nebyla i z výkony některých hráčů. Myslím si, že druhý poločas zase byl lepší. Co mi dělá radost je to, že když prostřídáme, tak i vlastně se nám uzdravují hráči, kteří další dobu nebyli a když na to hřiště přijdou, že tam jsou znát. A takže jakoby těch variant, které budeme mít, tak zase, když vydrží zdraví, tak budeme mít víc a to je jenom dobře. No. Pokud teď jsem s nimi ještě nemluvil, ale pokud se jim nic jako nestalo nebo nebyl ten nějaký stav, že by se zhoršil, tak si myslím, že samozřejmě Martin Filo, jakoby, pokud bude 100% zdravý, nebo to už dneska možná je, tak ještě samozřejmě mu bude chybět praxe trošku herní, protože já nevím, kolik to bylo 10 týdnů vlastně, tak to je dost. Aby vlastně potom hned byl v nějaký 100% formě, ale určitě prostě s ním počítáme samozřejmě. Já jsem rád, že dneska se po dlouhé době vlastně Milan Baroš naskočil a okamžitě tam byl znát, takže pokud jemu bude taky to zdraví sloužit, tak určitě to je hráč, který ho prostě můžeme používat. My se snažili kombinovali jsme zezadu, odskakovali jsme si proti míče a takové spíš to snažili jsme se být herní, ale soupeř stál hodně v bloku a nedovolil nám vytvořit si moc šanci jako před vápnem a jsem si první poločas na pár nějakých průniků, že jsme si ani nevytvořili nějakou šancu, možná hlavička z rohu a to bylo všechno. Pak tady ten druhý poločas, zbytečně jsme dostali gól a hned na začátku a zaspali jsme, přestali jsme hrát, mysleli jsme, že je faul, přestali jsme hrát a soupeř to dohrál. A pak jsme měli to pod kontrolou zápas, vystřídali jsme stejně jako Pava a kluci pak dobře nastoupili, udělali pár hezkých akcí, tady Buchtič, myslím, že jsme tam měli po standardce nějakou šanci, tak už jsme pak byli lepší, výraznější a musíme to pak přenést do Příbramy. Fyzicky si myslím, že jsme dobře připraveni, že jako docela dlouho už trénujeme a makali jsme. A je to takové, musím říct, zvláštně, jako zvykáme se na to, že prostě ty tribuny budou prázdné a že to bude víceméně stejně, jak teď, když hrajeme ty přátelky. Sice my nejsme zvyklí ty přátelky hrát bez diváku, že jo? Ale bohužel všichni to máme stejně, musíme se na to zvyknout. Je to taková zvláštní atmosféra, ale možná nám to chybí v tom, že třeba začínáme vlažně, že to je už druhý, třetí přátelák, který začínáme trošku vlažněji, ale a pak se do toho dostaneme a možná nám to nabudí ten začátek chytit a to bude lepší.